Takže čau. Já mám pro vás takovou challenge, že mám tady nějaké veselé čočky a jsou hrozně moc kyselí. Takže já si je všechny zkusím narvat do huby. A teda zkusíme, jak je to všechno kyselý. Já se pojím kamer. A jestli na mě koukáte kluci ze školy, tak mi dejte prosím like, odběr, komentář, jedno. A jdeme na to. Takže první půlka. Takhle to vypadá. Vypadá to jako šumivý bombony. Takhle to vypadá. Čekejte. Takhle to vypadá. Takže tři, dva, jedna. No, já se na mě koukáš, tak promiň. Zase se s vedou automatéž. Nechali jste jí dneska na malé? Tak pro malé holky. Díky, Marč, když mě opustil manžel, odvez všechno nádobí, auto, mý mládí i víru v mužský pokolí. Tak zatím. Počkej. Střední škola. Dnes balet. Zítra zavřeno pro umí dobře. Hle, energetický hodnoty to má 1705, takže budu potom naradovaný. Julie, dej mi like, dej mi like, dej mi odběr a like. Ale dislike, prosím ne, dislike, prosím ne. Je tady bílej. Nějaký červený tady jsou. Takhle vypadají bílej a červený. Teď jsem si dal jeden červený. Pardon. No to máma oranžový. Jo, kdyby znal mýho starýho, dokázal akorát jíst, spát a nasávat. Co ti myslíš? A ke všemu mi dlužní alimenty za poslední. Mí tady ty růžový a bílý. Měla si prostě smůlu, ale slušný papi ještě tady vzali. Potom tady máme. A to je, myslím si, že všechno. Máš, vím, že bys mi nic z toho nevěřila. Budu mi to ještě šutěj. Pane Cinsmová, zatímco jsme zachraňovali vašeho muže, vyhořel sklad dřeva. Ne, víš, čemu dřevo je. To jste mě zklamal, homé. Ale nakonec ten večer zrůl té bál, jsem byl fajn. Dohodli jsme se... Teď si dám všechny bílý, jo. A řeknu vám.
Jak to bude? Dobrý, jo. Hle, už točíme 5 minut. 5 minut a 10 minut. Teda vteřin. Takže máme tady bílý. Jo, Julie, okoukal jsem to od tebe. Promiň. Takže. Kdybyste nevěděli, tak se nakup. Ale jestli na mě koukáte kluci ze školy, pardon. Tak víte. A teda jdeme na to. Jak nám to můžeš udělat? Jak můžeš takhle opustit děti? Užij si to, mami. Užij to, mami. Děti, naše radost. Pojďme, jo? Vypadáš skvěle. Mami, ano, jsme záležní. Dneska večer to bude. Počkej. Promiň, váš druhá strana. Můžu uvěřit, že si vaše matka vyrazila bez... Můžu to rozkousnout? Jelé, řekni. Napiš mi do komentáře. To by bylo rozkošné. Já si kouknu. Jenom jak si užije. Vždy mají právo na volný večer, vyti Lízo. Takže mám to rozkousnout, jo? Zavolám kamarádu. Máš nyní jediná, kdo má právo na volný večer. Nemůžu sloužit home, sleduju zápas. Směrem nahoru, ty troubo. O, to zníká velsky, oni na sebe čím. A hned, počkej, jedno volá. Má radost, má radost. Haló? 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 Skvělý, ale já se dokážu... Mám si všechny růžový? Tak jo, ale asi budu taky růžový. Už točíme 7 minut. Sám to má, kde přišel lupič, tak tady zajdíte spoustu zábavy, ale grace. Máš hodnou pravdu, tati. Nepotřebujeme nikoho na hlídání. Momentíček, udělej vždy opak toho, co říká bár. Dětičky, musí k vám někdo přijít. Prokletá karta! Hlavně mi tu kartičku nedáme. Tady máš. Poslední. Zrovna jsem se probíral odpadky a zaslechl jsem, že scháníte dnes večer někoho na hlídání. Jelikož jsem vysoce kvalifikovaný advokát, tak požaduji 185 dolarů na hodinu. Když se vám to seká, tak si ten tablet tak si ten tablet nebo na čem se koukáte, tak si to restartnite, kromě počítače to samozřejmě nejde. Nebo jako jde, ale je to docela těžký. Jestli slyšíte ty zvuky v televizi, tak to jsou samozřejmě. Vždycky dostane to, co chce. Mňam. Řekla jsem ne. Opravdu, asi jsem dost dobře nerozuměl. Kdo musí občas zajít tam, kde určitě zajít. Tak ještě. Zelenej, ten neznám ještě. Dva růžový, ty znám. A bílej, ten taky znám. Kvěl. Ale nesmím tam všechny, ale mě se chce zvracet. Ne, kecám. Tak asi mějte se krásně, skládejte básně a čusák!